rady nebaví. Ono to časem unaví, život baví na chvíli, ale vždyť se z toho vlastně nestřílí. Ten, kdo hledá, najde klid, kdo se umí včas uklidit, a když to tak uváží, tak já tu vlastně překážím. Už to znám, všeho zanechám, lehnu si do trávy. Jde čas, že i vás život otráví. Mě to tady nebaví. Tyhle, to je nuda. Je nuda, že bych blil. Víš, kdyby se tady aspoň něco dělo, festival. Kdyby se tady něco dělo. Už jsem naši říkali, že když jim bylo 15, tak tady něco bylo. To si teda nevybavuju, jako že by se tady něco dělo. Ani že bych o tom slyšel, že by se něco dělo. Jo, tady byl. Olympik tady byl. To jsem musel být hodně malej. Ne? Našim bylo 15. No, tak jsem tady nebyl, že? A neříkal někdo, jestli něco děje, nebo? Na jídlo nic neříkal. No nic, ne. Jo, v televizi se toho tolik děje, furt. Tam se mají v televizi. A nekoukám na televizi. Já už jsem tak znuděnej, tyhle, já už nekoukám i na televizi, fakt. Nevím. Jako, co s tím? Já nevím, s... Nevím. No, kým? Jsi se odstěhoval, nebo? Teďka živý, věď, jako mám dobrou, jedu. No hele, úplně v pohodě jsem teďka, jako nemám problém, unavený nejsem, jako víš co, je to, jako je to super, tyjo. Ráno sem přijdu a makám na tomhletom, že jo, to. Do fachy, já chodit do fachy nebudu, tyhle, fakt do fachy, já chodit už nebudu. Nemám to zapotřebí. A melonky mám nejradši, jako tam na Skáčovou mám nejradši. Ale jako stará prudí, ale když přesu prachy, tak prostě jsme v pohodě. Tak jdem na to. Stejně úplně v pohodě, jako ty vole, víš co, klidek. Furt mám prachy, není problém, jako vyhrávám a je to v klidu, no. Já nevím, co po mně chceš ještě víc. Já se to užívám, ale já si to hodně užívám a budu bohatý brzo. Budu.
Tak jsem se podívat, když si na jitrnice, na párky, na území, na ryby. No, byl to krásný občerstvení a ty z toho udělali hernu. Takhle u nás na tom mělníku to chodí. Co je dobrý, to zdemolují, jak se říká lidově. A jak říkám, dělají z toho hernu. No. Tak sám jsem se chodíval pro knížky. A když byla nálada, tak i na kafe, na čokoládu a na nějaký ten rotík. A teď to bude herna. Kdo si hraje nezlobí, že? Dobrý den. Dal bych si kofolu. No, to není problém, ale jděte si ji vytočit. A je to tady. Štěstí je krásná věc. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je ta krásná, přepichová věc. Ale prachy si za ní nekoupíš. Jo, karton měl bůrek. Taky porcelán s modrýma zimoukama. No jo, dřív tady bylo muzeum hraček, teď tady bylo muzeum hracích automatů. Hold, prachy se musí točit.